Hele, můžu se vás zeptat, jak vám můžu pomoci? Jo. Prostě jsme vám moje věc, ne? Já se asi jenom zeptat, jak vám můžu pomoci? Prosím? A to mi řekněte, co, s čím vám pomůžu, nebo jak vám můžu pomoct? Ale já se ptám jakoby na důvod, proč, co tady děláte? No, já se ptám, proč, co tady děláte? Proč bych slezl dolů, jak tomu nemám důvod? Pane policisto, já se vás ptám na důvod, proč jste na soukromém pozemku a co tady děláte? Já si nejsem ničeho takového vědom. Prosím vás, já si nejsem ničeho takového vědom. Opravdu nechápu vaše jednání. Čistím komín. A já si můžu dělat na svém pozemku, co chci. Ale vy nemůžete chodit na soukromý pozemek bez předchozího důvodu. Pane policisto, číslo 33. Můžete mi sdělit vaše číslo? Tak se vás zeptám ještě jednou, prosím vás. Já jsem se chtěl zeptat, proč tady paní policisté jsou na soukromém pozemku a narušují domovní svobodu. Pokud měli zákonný důvod, tak ať ho ukážou, nebo předloží, nebo vysvětlí. Tak pokud ho nemají, tak tady nemají co dělat, prosím vás. Já to můžu říct, jestli jste to. No chci, tak proto. Já jsem se nic neodehrálo, já tady čistím komín a nechápu, co se děje. Tak bych chtěl vysvětlení od vás. Vy nechápete, co se děje. Já mám teda informace o tom, že jste neoprávně užíval osobní vozidlo, naboural a schoval jste se na střeše. Tak to nevím, o tom absolutně nevím. A máte to nějaký podložený? No můžete teda slézt dolů, aby jsme se... No, tak mi to nějak podložte, prosím vás. Ještě jednou? Tak mi to nějak podložte, jestli to máte nějaký důkaz, nebo jestli to máte podložený. Můžete vidět tou hlídkou a jestli se můžeme o tom bavit... Viděn hlídkou. A prosím vás, a proč nezavoláte psovody, když teda hledáte nějakého řidiče? To vysvětlení musíme počítat. Tak zavolejte psovody, ne, prosím vás. Nebo když někoho hledám a uteče, tak asi zavolám psovody logicky. Děkuju, že nám chcete poradit. A proč tady na mě posíláte zásahovou jednotku, to opravdu nechápu. Můžete mi zavolat vašeho nadřízeného? Můžete mi zavolat vašeho nadřízeného? Tak vám zavolám, jste dolů a můžeme se o tom pobavit. Ale já nechápu proč, jako bych, já nemám k tomu důvod vlastně, já jsem nic neprovedl. Já opravdu k tomu nevidím důvod. Ano, problém je v tom, že jak jste byl viděn u té dopravní nehody. Kým jsem byl viděn? Tak policisty. A kterými? Ten důvod tady je o to, že jste neoprávněně řídil dopravní prostředek. Dobrá, ale to není důvod, jakoby k zásahové jednotce nebo něčemu takovému. Ne, to je důvod k tomu, aby jsme vás vzali na podání vysvětlení a zjistili, co se děje. Od podání vysvětlení? Klidně, s tím nemám problém, s tím souhlasím. No tak, když se domluvíme a bude to možné, tak jdete s náma dolů, podáte vysvětlení na policii, tam všechno vysvětlíte, můžete podat i své argumenty. Ano. A můžu si pořizovat záznam? Kde? Svůj záznam, video záznam. Dobře. A v tom není problém. Takže já scházím dolů. Takže slízám dolů. Co to je? Proč? Ne? Já jsem mu řekl, že slezu a podám vysvětlení. Tak on mi nic neříkej, jo, prosím. Ty se s ním vůbec nebav. A vyzvě, aby opustili soukromý pozemek. A jo? Tak můžeš je vyzvat ještě jednou? Můžeš vyzvat policisty, aby opustili soukromý pozemek? Jo. Tak je vyzvě k tomu, prosím. Tady já společně se svojí mámou vyzýváme policisty, aby opustili soukromý pozemek. A já půjdu podat podání vysvětlení. No, ale tady paní jenom vás vyzývá, abyste opustili soukromý pozemek, já posléze půjdu s vámi podat vysvětlení. Jo, ale ona mě tomu nemůže vyzývat, protože my tady prošetříme to, jestli jste se dopustil přestupku nebo trestného činu. Jo. Máme oprávnění vstoupit, když se tady nacházíte. Dobře. Vyzvat vás k tomu.
tak jsme domluvili na tom, že bude. Dobrá, já vaši výzvu respektuju a jdu s vámi. Tak super. Mhm. Kdo rozbil ty schody? Jaký schody? Tady ty. A co s nima? No jsou rozbitý. Já jsem žádný schody nerozbil.